When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, on chce lítat dobře na ptákovi, tak si bere Viagru. Viagru? Viagra pomůže na ptáka. Na wingsuit. Na wingsuit možná tak. A ty jdeš s dvouma ptákama. Dneska budou letající kůzlátka. Zatím ty tvoje kozítky dneska fakt sluší. Dík. Ale tam si to pak tak zapni, jo, až poletí. Takhle si to zastrčím.
gladiátor? Samozřejmě. Nebo římský voják? Mě donutili. Já jsem si to strašně chtěl zabalit, ale Karel mi to vzal a říkal, já chci balit. Já chci balit. Tak lžeš. Já chci balit. No dobaví tě to. Strašně, ty vole. Já kdyby mohl, tak jenom balím panáky. Že jo, kdybyš ani neskákal. To možná zadarmo. Ano, to je slovo do pranice. Prostě, co máš dělat? Musíš to prostě vyskočit. Jo, abys to mohl zabalit jinak. Ale vlastně je problém, že bych to mohl zabalit a jenom to jako vystřelit a zabalit znova. No já nevím, proč tak. Ty vole, vidíš? Jo, na co mi tady přijde? Víš, to je chytrý kluk. Co to tady je, ty vole? To se válí Minimax. To je strašné. Co je toto tady? Je prej Vůbec. Máčku, pojď natočit detail, pojď. Chceš jo? Dá ti něco? Čeho? Mexická vlna. Tohle maďarská vlna, dívej. To jsem včera dělala a ty jsi se na mě zlobil. Když uděláš ty mě, to se zlobím. Je takhle. Tak na druhou stranu. Kamero, já ti natočím Já to mám s kolama. máš Takhle klepneš do jedné a pohne se druhá. Na druhou stranu. Cože? Na druhou stranu. Ty a stačí. Je to sexy? Ne. Testěr, co? Tak Jej, Damane. Skákání, to je dřinavý. To je taková makačka. 3 ptáci. Ono je těžký čekat na to. Cíplý pták. Tak něco ducha plného. Máš takovou riu mezi nohama. To je. Nějaká drážka. Něco ducha plného jsem říkala. Tam je malinko taková čárka. Požádala špatnou trojici. Tam je rýha. Šlápek tam nějak. Teď to zmizelo. Malinko, na chvilku. Něco ducha. A otec je také, musíš někam si jinam. dáváš i na prdilce. Otec je prostě. To neklapne. Polipte mi Ty nemáš pytlíček jako my? pete. Tady je kaskaderská skupina Duo Brisido a ty se dostanou jednou do análu. Do análu určitě no. Prošli tisíckých análů. Nejlepší rodeo, co jsem zažila.